Džihad. Fizi. Jaya. Fizi. Džihad. Ahoj, já jsem Fizi. Jaya. Piju pitíčka Dizzy. Jaya. Neměj žádný strachy. Chci jenom tvý prachy. Jaya. Nemáš tolik peněz, nevadí, řekni si mamce. Jaya. Nebo řekni taťkovi, nebo načoruj peníze v bance. Jaya. Jsem bohatší než vlček. Jaya. A v mý hlavě krteček. Jaya. Koukni, kolik mám hraček. Jaya. A má hlava plná sraček. Do kola. Jaya. Budu točit samý hovna, dokud mi můj penis nezmodrá. Jaya. Zajímalo by mě, co na mý videa řekne tvoje máma. To, co točím, je fakt sláma. Snad jí z toho neupadne hlava. Jaya. Pepsina je modrá. Natáčím na YouTube hovna, říkám tomu bomba. Tamhle letí sonda. Jaya. Jestli se ti to nelíbí, tak mi vyhul bobra. Jaya. Hnedka ráno vstanu, vyleštím si hlavu. Hlavu tvrdou mám jak skálu. Kupuj můj vysavač, nebo ti zas krávu narvu do análu. Jaya. Nezapomeň koupit si mít členství a budeš king demenství. Jaya. A ještě nezapomeň hodit zvonec, ať je týhle mrtky konec. Jaya. Počkej, scháníš nerv, zbraně, barevný sliz.